New York je město plné výzev a také příležitostí. Mladá dívka stále neví, co si počít se svým životem. Náhodná práce paní na hlídání je naučí víc než vysoká škola. Schopnost milovat znamená vyvinout hluboké emoce. Nejen pro bohatství a marnivost. Scarlett Johanssonová ve filmu Holka na hlídání. Na kanálu Filmbox Premium.